vrchvě, tam byla voda 7 stupňů, v oblečení jako jsme moc nebyli. No. Tady Štěpán, tenhle ten muž, ten byl nerozbitnej, ten třeba dokázal plavat v nulové vodě, tedy no, to už je jedno kolem 0,3 stupně třeba, tak plaval od mostu, od ledáren, tam je taková zátočka u ledáren, tam jsme měli chatu a on plaval k tomu mostu Inteligence a nazpátek v téhle vodě. To nikdo z nás nedokázal, já jsem taky lez do studené vody, ale vždycky po 3-4 minutách mi museli sbírat do plachty. Tohle onen nerozbitný muž vystoupil po asi půlhodinovém ponoru v půlky. Tohle jsme všichni, my jsme občas měli takový kombinovaný akce otužilci, potápěči. Já mám na sobě tedy Jägerovy kalhoty, tedy normální pletený. Jägerovo spodní právo. Tu bundu to je slepená z pěnové hmoty. To je před ponorem. Tenhle ten muž, druhý zleva, ten, co stojí v pozoru, to je, jak se jmenoval, jak přeplaval, Venclovský, jak přeplaval kanál. Venclovský. No tady je tenhle vazoun vedle mě, to je Venclovský. S nejkrásnějším tělem, ale není to. Tady to je potápění v ledu, pod ledem tedy. Důležitý bylo při tomhle druhu potápění je nejdůležitější najít díru. No, což se mi taky jednou nestalo a byl to jeden z mých životních šoků. Tohleto jsem tedy v plné parádě v zimě. No. Tady troška už je vidět ta určitá stuhlost údů. Tohle sice vypadá jako sucháče, byly mírně polosuchý, moc neizolovaly, byly splenky pro nemocný, když mají špatný močák. A to, co máme na hlavě, jsou koupací čepice. Tadyhle děláme ponory pohledem. To vpravo je můj otec, který dokumentuje. Občas měl hrozný strach, že to nepřežil. Tady jsem skutečně tedy asi měl obrovskou kliku. Já jsem se tu potápěl s Vencou Rotem, to je ten vlevo, jak se modlím. A my jsme plavali ze Střeleckého ostrova, že to je Střelecký ten druhý, pod vodou a to jsme kombinovali tu akci taky s těma na Štěpána, jak se plave před Národního divadla, s Oldřichem Liškou a Oldřich ke mně jednou přišel a říkal, já mám úžasnou ideu, člověče, když my poplaveme nahoře jako otužilci, vy budete jako potápěči, my jsme byli asi 4 lidi u nich, otužilců. A já jsem mu říkal, Oldo, ale co blbneš, jaká je to atrakce, když nás nikdo neuvidí? On se zamyslel, říkal, no to máš pravdu. Protože jsem byl takový kreativní člověk, tak byl jsem ještě zrovna v tom procesu té vojenské výchovy, protože jsme při škole na té vysoké měli vždycky každý pondělí vojenské cvičení, tak jsem měl ukradených pár dymovnic, těch červených. A tak jsem okamžitě si to zkombinoval, protože my už tehdy jsme
se používaly v Čechách ty igelitové sáčky, tak jsem už viděl tu dýmovnici sáčku a zapalovací šňůru venku, co jsem tedy mu navrhl a říkal jsem, Oldo, to je jednoduchý,